Ahoj všem a vítám vás u nové herní série. Pokračujeme v Assassinovi, takže tu máme Assassin's Creed Rogue. Vracíme se zpátky do Severní Ameriky, do doby, což myslím je rok 1700... Ty vole, co to bylo? Proč se vracíme se do doby, kdy jsou 2 roky předtím, než připluje Hightam, aby založil koloniální templářské bratrstvo v Severní Americe, protože samozřejmě z černé vlajky víme, že templáři byli už ve Střední Americe, určitě možná také v Jižní, ale tady to nějak neseděl. Každopádně, to je můj zatím jediný do verse a změní dějiny. Jo, to je konec hry, takže se podíváme do verse, to vám slibuju. Každopádně je čas začít novou hru, kdy jsme Abstergo. A mimochodem, pokud se nic nepodívá, tak v pondělí by mělo být speciální video z Assassina 4, kde budeme odhalovat tajemství Absterga. Každopádně dáme tam jako vždy styk. Pojďme se podívat, co pro nás mají tady v tomto díle. Stay my blade from the flesh of the innocent. Hide in plain sight. Never compromise the Assassin Brotherhood. These are the tenets of the creed, the principles I used to live by. I was a young man then. The 7 Years' War was about to begin. I could not have imagined what the future had in store for me, nor the cost I would choose to bear. My name is Shay Patrick Cormac. This is my story. Yep, tak tady máme Mr. Assassina. No, Assassina, Mr. to asi úplně ne, ale... Máme tady prostě Assassina. Zabij Assassina v úvozovkách, jo. Takže to nebude jako úplná asasinace. Můžeš do toho kopat takové zrtna, jo. Tak je to hra udělaná na základech černé vlajky. Shit. Já jsem se chtěl vrátit zpátky na ty stromky totiž. A myslím si, že tudy to bude takový ideální. Nevím proč, ale přijde mi, že ta kamera je taková trhaná. I už jako mi to ukazuje, že to je klidných 60 fps, jak by mělo být. Well, you won't lack for firewood at least. Ale ne. Zase jsou tady fragmenty animu. Ale ty vole, to bude zase se na to sbírat všechno. A zvlášť neprozkoumaných částech mapy, nezmapovaných. Tady je jenom 3. Koukneme do databáze. Vylepšení šaje, mečadíky, francouzský tesák, pirátský kilič, koloniální šable, britský jezdecký kord, korzářský tesák, Dámy a pánové, šaj bojuje, záleží jak to budete vyslovat, bojuje s mečem a dykou naraz. A chtěl bych vás informovat o tom, že samozřejmě asi všichni znáte, nebo si myslíte, že víte, co je Claymora. Že to je ta krásná obouručka. Ne, Claymore znamená velký meč. Ale pokud byste si vyhledali právě Claymoru, skutečnou skotskou, tak vám vyjde právě tohleto. Tohleto je víc Claymora než Claymora, kterou si myslíte, že znáte. Široký lovecký meč, katou, OK. Jo, kutou, nebo tak nějak. Koloniální lovecký tesák, důstojnický rapír, jasně to je píchyty, výchyty. Meč bastard. To zní jako obouručák.
Guvernérský kort, pruská lovecká šavle. Vikingský meč, to je jednoručka samozřejmě, to musíte se sbírat věci. Admirálská líšavě. Španělský kort. Sword of Altair. Pak samozřejmě je tady něco pro místní výby. Šavle jednoty. Katánu můžu mít už teďko a šavle jednoty tak. Co to má? Takže je pomalá, má dobrý kombo a zásah. Tohle je horší na zásah, ale je rychlejší. Tak asi Arnovo čepale si vezmu. Jakmile to bude možné. Sady pistolí. Běžné křesadlovky. Pirátský. Běžné kolečkové. Belgické. Ty vypadají pěkně. Jasně. Pistole královny Anny, takže to bude něco za červenou narážka. Admirálská lví. Indická křesadlovka. Skotská. Perkusní a Edwardova. Hey, I want that shit. I want that shit. Moment. To jako nemám daný. Běží. Achievementy. View all. Hej! Jako... Katana a Assassin. Já to tady nemám? Do píči, to je zase určitě Ubisoft klub nebo něco takového. Což samozřejmě už léta nefunguje. Mimochodem teď, když koukám na to, na SVK Frankensteina, tak to tak tam z něj vypadlo, že já jsem měl dost misí v Brotherhoodu, protože to je spojený s Ubisoft klubem. No a zkuste hádat, co není. Není fucking Uplay, není fucking Ubisoft klub, takže to nemůžeš mít. Prostě to je píčovina Ubisofte. Šaty uniformy. Nemáme možnost. Inventář. Templářské mapy, úkolové předměty, artefakt, indiánský totem a vikingský meč, munice jasně, lovecké trofeje, odměna z Prosperity. OK. Výzvy Absterga. Osamělý vlk, jasný, provazový hrobty, berserkery, přikaž asasínům všechny jejich akce, překaž asasínům, OK. Bukanýr, zvěd, trapper, váleční magnát, výkon a zase databáze, jasný, žebříčky, bukanýři, prosperice, žludáci. No koukám, že tady je toho dost. Dobrý, tak. Počkej. Sledování postupu. Tak. Aha. Takže tady zatím... Jo, tady sběratelské věci. OK, takže tady očividně to máme ještě zavřený. Dobře, takže zabijeme v uvozovkách. Dobře. Koukám, že mi to zabití asasína jde velmi dobře. Jo, protože tady jsme na severu, kde je ledový Atlantik. Už nejsme v pěkném Karibiku. Tak tady, když jste další dobu ve vodě, tak vám začnou naskakovat omrzliny. A ubírat vám život. Tak vrátím se zpátky nahoru. Tak, šej. Admit it, I nearly had you. Nearly counts for nothing, Shay. And besides, no. That was just luck. I make my own luck, Liam. You've been saying that for years, but you're precious little to show for it. Or have you been spending it all getting out of trouble? Well, you know,
Trouble just follows me around. Let's head back. Come on. Captain de Andre and his crew must have run into some trouble. Who knew meeting with smugglers would lead to no good? Počkej. I still don't understand why you can't tell me what we're doing here. Because Chevalier decided not to tell you. I thought we were friends, Liam. We are, but this is business. Doesn't concern you, Shay. Tak, máme do jejich táboru. Tak samozřejmě nemůžu se vyhnout lootování truhel, protože... Jo, moje finanční... slyšantý popěvek. Tak, výborně, odrhovačka číslo 1 získáno. Jako sorry, vím, že se nesoustředím na to, co máme dělat. Ale když můžu něco udělat, ani bych se pak nemusel vracet, tak já to udělám. Mimochodem, co se týče mé zkušeností s touhletou hrou, tak je tohle vlastně můj teprve druhý průchod. Že hodně dlouho jsem čekal na češtinu, na kterou jsem rád, že z Farflameu udělali. Doufám, že se jim jednou podaří taky udělat. Am I going too fast for you? I'm just keeping an eye on you, in case you fall down and hurt yourself. Že udělají prostě tu češtinu dokončí pro Assassin's Creed Valhalla. Abych vám to tady pak mohl za pár let, až se k tomu týře dohrabem odprezentovat. Samozřejmě zbývá nám Rogue, Unity, Syndicate, Origins a Odyssey. 5 her, to už nezní jako moc, ale co bych vám chtěl říct je, že Odyssey nás zabere kurva dlouho. That'll do. And how? OK, Severní Atlantik. Tak to bychom měli jednu věc. Druhá věc je tady vikingský meč. A ano, vikingové byli v Severní Americe. Úkolové věci, děkuji. 2 za 3. Hurry. We best not keep Chevalier waiting. Sans sécurité. Where the hell were you two? We're out hunting. What happened here? My men were attacked by some English sea dogs. Why, Captain Joseph. Couldn't you fight them all off by yourself like you're always saying? It is Capitaine Louis-Joseph Gauthier, Chevalier de la Vérendrye. And you are dreaming if you think any training could make you into a proper assassin. Do you even know what that means? It means being responsible for an ancient and proud tradition. It means obeying your mentor without question. How else will we ensure freedom for the human race? Jo! Rytíři! Poslouchat mentora na slovo bez rozmýšlení. Jak zajistit svobodu. Jo, když můžeš přemýšlet o tom, co jako děláš, tak jako... Řekl bych, že máš tu svobodu trošku větší, než když jenom slepě následuješ. Cože to říkal Ezio, tam kde mi ostatní slepě následujou. My se chováme jinak, já se bohužel nepamatuju, jak to říkal přesně. Ale Ezio tam krásně říká, tam kde ostatní slepě následují. My jdeme vlastně cestou nebo něco takového. Zatímco tady rytíř si myslí, že jako se má poslouchat mentor na slovo. To nedopadne dobře s ním. Them's pretty words, Chevalier. But I don't feel too free at the moment. Pravda. Well then, feel educated! Ugh. You irresponsible wretch. You irresponsible wretch. I will teach you some manners, boy. Gentlemen, stop! We got a common enemy, and I reckon he's close. The Royal Navy attack my vessel and force my men to flee. We are stranded, and what is worse, the smugglers we were supposed to meet have been taken prisoner. Shay and I'll free those smugglers. You treat your wounded.
Take these. You'll need them. Takže máme první sekátorky. Tread with care, Shay. The Royal Navy be ready for us. Remember your training. 9/11 penízky, jo? No, už ne, ale... Jo, máme mapu pro toto místo. Ready to teach him a lesson? They don't stand a chance. Where are your mates now, you build rat? Máme nějakou synchronizaci? Jo, nesmí se nič. There he goes again. Výborně. A loď čapuje. A to nás teďko nezajímá. Thank you. Myslím si, jestli tohle hru budu dělat na 100%. Rozhodně, že následující Unity fakt dělat na 100% nebudu, protože tu hru tolik nemám rád, bych ji dělal na 100%. Tak. A máme to tady. Šalupa Morrigan. Ne, to fakt nechcem. Tak zkusíme, ale samozřejmě tohle udělat hodně stealthy. To do piči, jak tohle mám kurva udělat na 100%. Jako fakt by mě zajímalo, jak tohle to má udělat na 100%, aniž by si tě někdo všiml. Jo, jako jde o to, že já nemám házecí nože nic. This one gone to meet his maker, hasn't he? Soldiers, to me! This needs coordinated... Kdybych mohl aspoň zapískat. Nebo kdyby aspoň někdo přišel semka ke mně. Snažím se přijít, jak tohle to udělat, aniž by se mi nikdo nevšiml. Tohle mi vůbec nevyšlo. Jako řekni mi, jak tohle... Řekni mi, jak to fakt mám tady udělat stealthem. To by mě fakt kurva zajímalo.
Dolů šej. Třeba by jeden ten blbeček přišel semka ke mně. Blbě, že fakt tady nikdo není tak, abych ho mohl krásně stáhnout z paluby. Možná ten blbeček, co tam pochoduje kolem dokola. Já jsem se dostal úplně k němu. Tohle nechápu, jak mi prošlo. Tohle nechápu, jak mi prošlo. Ty vole, tohle to se dělá kurva blbě. Na 100%. Dobře. Tak tohle bylo s pomocí skrytých čepele a teď vezmeme tady kombinaci. Jako sorry, ale tohleto mise je fakt hardcore. Aniž by tě jako spatřili, jo. To jako je píčovina. Jo, pašeráci si pomohli. Řidič přišel. I was saving those fellas for you. Very thoughtful. Maybe you were not completely useless, Shay. Speaking of useless, those blockheads won't be needing this vessel anymore. This pile of mud? You want her, Shay? She is yours. Now bring me back to my ship. You heard, Chevalier? This vessel is yours, Shay. Go on. Take the wheel. Some of the men you rescued agreed to join us. They shall prove a good crew. I'm not so certain about their captain, but next to me you are the most experienced sailor in the Brotherhood, Shay. Besides, we could use another vessel. Even this pitiful one. She's mine, ain't she? My own ship. Your own pile of garbage, yes? Ah, with a lick of paint and a few new cannons. Jasný, jo. She'll look as fine as anything on the Seven Seas. Shall we begin, Captain? Indeed, mate. Oh, Connor. She's a mess, but she's still afloat. And her name's the Morgan. Morgan? That silly fairy queen who ruined Merlin, the wise? Oh, she's perfect for you, Shay. Morgan was an old goddess, the queen of war and darkness. She harvested the souls of fallen warriors. Perfect indeed. Tak tady střílím, abych osvobodil tady tyhle ty věci, které bych lootnul. Jako tyhle ty zápalní mají dobrý dostřel.
A ship! She's a false shin! They will sink her! Let's put the Morrigan to the test, Captain Shay. Ready for battle, men! Kdo po mě jde? Tahle ta kocápka ještě se nevzdala, jo? Tak chytejte tady trošku zápalky. Stop them, boy! A máme trošku hledanost. Briga. Tearing her to... This! Do something! Dělová šalupa, OK, to je ta malá briga, to známe, odrhovačky, Riley holky nazve. Vypadá jako divná verze Drunken Sailor. Typy lodí, jo, to jsme viděli teďko, osobnosti. Aha, lodě, tady zatím nic. Jenom bych chtěl říct, že vlastně Morrigan zničila Kukulejna. Tak to tak a byla, ano, irskou bohyní a Shay je Ir. Koupíš novou. Můžu říct, že nejsem zvyklý na ovládání tady dělat tyhle ložky. Seems this vessel is battle ready after all. I will return to what is left of Le Guerfort. It's a long way home, and we have repairs to do. Sing hearty, lads. Chevalier is pleased with us. Ale z černý vlajky. What course would you have me set, Shay? Time to report back to the mentor. Wouldn't you agree? Wise words, Captain. Wise words. Oops, Daisy. What the hell did you do? It's some kind of dormant virus? Shit. Hang on, I'm getting you out of there. Please proceed calmly to the nearest exit. We repeat, please remain calm. Do not... Sorry for the rough exit. Earpiece working, check. You were just an Animus. Animus, yes? You were using it to access a genetic memory file in Helix labeled Shay Cormac? You work for Abstergo Entertainment, remember? Any of this ringing a bell? Your session triggered something bad, and it's affecting the whole building. We need to find your boss. You haven't forgotten your boss, have you? Melanie LeMay, zipper, chipper, overachiever? Here, take your communicator, check it if you get lost. Now let's get out of here. Follow me. Double time. Jo, jsme zpátky. This chaos is absolutely... Jsme zpátky tady v Abstergu. A něco se posralo. Nejsem si jistý, že je to... že se něco... tady je. Že máme stejnou postavu jako v Černý vlajce. Your job is to prevent things like this. We need to contain these genetic memories, then we can destroy them. No. Isolate them. I want to study these memories. But... With respect, Miss LeMay, this is not a request. You heard the man. Fine. I need to borrow your numbskull. That okay with you, Ms. LeMay? Hey there, this might seem a bit weird, but you're gonna work for contractors we hired to, you know, upgrade our security. Mr. Otto Berg and Miss Violet DaCosta. Call me Violet. I have to go check on our people and prepare a statement for the press. Do whatever they tell you to do, okay? Go team! Technically, you're not responsible for this, but you're the one who let the virus out, so I think it's only fair you help me clean it up. Mr. Berg wants us to relive Shay's genetic memories.
To do that, we need to access them from Helix. But the Helix is down. We'll have to reboot the main servers in the basement. Takže jsem rád, že tady kurňa mi do toho strašně kecali, protože bych možná vyzradil věci, které bych nechtěl vyzradit. Já jsem totiž strašná mluvka a spoilery vypouštějím dřív, než si uvědomím, že jsou to zastraný spoilery. Každopádně, vy, co sledujete tuto sérii od začátku, nebo vy, co znáte tuto herní sérii, tak určitě víte, co je Abstergo zač, že jsou to fucking tepláři. To víte, jo, takže žádný velký překvápko. A nebudu říkat, kdo je Otsober či Violet. Vy, co jste hráli tuhletu hru nebo pozdější hry, tak víte, co jsou zač. Vy, co jste to neviděli nikdy, teďko se koukám přímo na tebe, Imbrisy, protože vím, že ty jsi mi přiznal, že Assassina neznáš, tak tobě a tobě podobným to nebudu spoilerovat. Pojďme pokračovat. Man, whoever designed this virus is a genius. Not only does it restrict our access to the cloud, it's adapted to fuck up the other operating systems that regulate building functions. Melanie, the elevators are out of commission. Are we stuck on this floor? Damn, yes. I'll get a repair crew on site ASAP. There's a working area server on this floor. I guess it'll have to do for now. Agent DaCosta, I want regular updates on your progress with Shay's genetic memories. Why? He's just a nobody as far as I can tell. If Shay Cormac is who I suspect he is, then this temporary setback may provide us with an unexpected reward. Proceed to the server room on this floor. Okay. Co pak, vole? Ty tady budeš sedět, hrát si na mobilu, co? Scrolluješ Facebook? Ne, Abstergo Book. Absterbook. Jo. Hele, Far Cry 3. Splinter Cell. Tomu nějaký Assassin, co tady máme? Altairova křížov... Ne, počkej. Jo, Altair, Brotherhood, 2. Fuck off a Revelation. Hej, já prozkoumám. Tohle myslím byla moje koje. Jako ve hře. Co ty seš? Co ty seš za štýky kot? Já koukám. My jsme se dělali tady. Já se nepoznám, která byla moje koje v černý vlajce. Každopádně černá vlajka se odehrávala v létě. Tohle to je zima. Z jiného roku. Jo, tady máme tady ten velký room. Workstation back to Helix. In theory, if you align the beams to segments of the core, it should solve the problem. But here's where it gets tricky. You have to move the circles in such a way that each segment is powered by a beam. The keyword here is each. One beam and one beam only per core segment, okay? Once everything is lit up properly, the system will reboot. Got it? Give it a shot. Good job. This core wasn't too complex. But rebooting the advanced hardware in the rest of the building will require more work. The assassins would have you believe that Al-Mualim was a great mentor who became corrupted with greed, and that he schemed with the Templars to acquire an apple of Eden. I see instead a shrewd and cunning leader, a man who used his best assassin, Altair ibn Lahad, to eliminate his conspirators in order to keep the apple for himself, so that he could use it to enforce world peace. While it must be stated unequivocally that Al-Mualim was not a Templar, it is interesting to me that his vision of peace was more in line with Templar philosophy than assassin. In the past, both sides had the same goal, that of peace. Our only difference was how we chose to achieve it.
Had Al-Mualim not been killed by Altair and allowed to carry out his plan, perhaps we would not be fighting now. It was only after Altair reformed the Brotherhood with its new ideals of free will that the conflict truly escalated and spread across the planet. For if the so-called wise man of the mountain can see things from our point of view, surely the same can be said for other assassins. Takže za prvý, ten konflikt byl omezený, ano, na Svatou zemi souhlasím, protože většinu ostatních bratrstev už dokázali templáři nebo předtím prastaří vymazat z povrchu. Samozřejmě každý měl nějaký svoje, přece jenom bylo tady blízkovýchodní bratrstvo v Bagdádu, kde byl vytrénován Basim, hlavní postava Assassin's Creed Mirage a vedlejší postava Assassin's Creed Valhalla. Přece jenom Eivor tak nějak spolupracuje s asasíny v době vikingů, když přicházeli do Anglie. Jo, jako, co udělal ovšem Altair je, že se rozhodl to zase rozšířit, aby to znova vybudoval. A rozhodně víme, že Al-Mualim byl templář, jakože to s nima souhlasil a přidal se. Vlastně ono to bylo, že byli prastaří, který pak více přijali identitu templářů. Jo? Chápu, že tam je to zase našroubovaný to, že se začalo jedničkou za 3. křížové výpravy a musel se to pak už nějak naroubovat, že najednou už nemohli být prastaří a bla bla bla, protože najednou se tomu x let, myslím našich reálných, říkalo nějak a pak přišlo Origins, který jako prastaří a bla bla bla. No. Prostě Ubisoft v tom dělá teďko trošku brajgl, no. Rozhodně byl templář, takže proto jeho vize byly bližší templářům než asasínům. Bergová inspirace. Okay. So I'm not sure you're supposed to see that. You should just get back to your animus. Co máme tady? Dokument tabletu. Okay. Laureano Torres, to je náš kamarád, kterýho jsme zapíchli. Jean-François Brunet od Milení. Celý program věnovaný jen Laureano Torresovi. Dobrý čajík, dobrá káva. Dobře, teďko přijmu pár templářů, pobavím se s nimi a vrátím se k nič nedělání. OK. With the servers back online, you could, in theory, restore your co-workers' workstations if you feel like being helpful. And you could, in theory, find some more digital goodies if you feel like being sneaky. No samozřejmě, že jdeme na to. Hey, one of your co-workers dropped his communicator by the elevator. If you see any tech lying around like that, grab them. There might be a clue as to who did this. Now that you have unlocked Shay Cormac's memories, we stand on the brink of a grand discovery. Okay. I know you must have questions about your new assignment, or about me. For now, all I will say is that Shay's story contains the answers. Shay will lead you to a greater understanding. Jo, tak tyhle ty budou pěkný průsteráři, takovýhle počítače a jádra. Kam se hrabe těžký frog s černým léky, pokud nevíte na co odkaz. Following the Great Purge of 2000, William Miles became the de facto leader of the Assassins. A cunning and ruthless strategist. He trained several agents who infiltrated Abstergo, including Clay Kazmarek and Lucy Stillman. In late 2012, I captured William Miles in Cairo and delivered him to Warren Vidic in Rome. Miles' son, Desmond, attacked Abstergo, killed Vidic and Master Templar Daniel Cross. He fled to a First Civilization temple in New York. On December 21st, Desmond Miles was killed inside the precursor structure. The grieving William Miles went underground and left the Brotherhood in the hands of Gavin Banks. Banks led a small team across the globe
attempting to rebuild assassin cells. We have confirmed sightings in Kyoto, Moscow, and Paris. Miles resurfaced in late 2013, and we have confirmed his involvement in the infiltration of Abstergo Entertainment Montreal by the assassins Sean Hastings and Rebecca Crane. Both Miles and Banks remain at large. Agent DaCosta has tasked the Akashic satellite Plexus to sweep the planet for traces of assassin activities. We have yet to locate them. Nějak se mi líbí, že Abstergo Montreal Entertainment zní až moc podezřelé blízko na Ubisoft Montreal. Hlavní vlastně ty, co se starají o Assassin. Samozřejmě teď už to dělá miliarda různých těch Ubisoftů po různém světě, každý dělá na nějakém projektu, aby mohli doručovat vlastně velkého Assassina každý druhý rok. Což jako je pěkný, že vlastně to bude tak, že třeba 3 týmy budou dělat na 3 Assassinech. Dejme tomu, že bude rok teď 24, vyjde Red, tak to má tým 1. Tým 2 dělá pro hru Hex, která vyjde 2026 a tým 3 dělá hru, co vyjde 2028. Vyjde tady nějak Red, bude se na tom chvíli pracovat a pak se tým 1 přesune na hru roku 2030. Jo. Takže tohle máme. A to jsou věci, které nám tady sděluje Otso Berg. Velmi důležitá postava v hierarchii templářů. Tak. Jo, tady máme počítadlo, který bychom mohli to... Level 3. Dobře, tak zkusíme tenhle ten počítač. Samozřejmě budeme nějak sezbírávat věci, protože zase tady budou zajímavý tajemství Absterga, který bych asi pak mohl zase hodit těle tvrdé do special epizody. Shit. Takže tohle mám správně. Jo, super. Odhadl jsem a nice. Bude to hodně o náhodě, jak se mi to povede rychle splnit. Okay, the numbskull is in another Animus session, and I've required caffeine. All is right with the world. Good. This isn't really your kind of mission, is it, boss? Every mission is important in its own way. Still, I bet you'd rather be out with the rest of the team, hunting Sean Hastings or something. Wouldn't you? Hell yeah. I want a front row seat for that show. Any word from Sorkin? He's scheduled to update me in 43 minutes. Good. Can I ask you something? Of course. What's it like, using an Animus? I went through the Animai training program. It felt like the drills we used to do in the UT Jaeger. You never use a normal Animus like this one? To relive your own genetic history? Only once. Really? Who were you? I was a young man. On the Viking raid on Lindsey Farn. 793, northeastern coast of England. Sorry, history nerd. So, how was it? It was summer. Good sailing weather. The monastery was a center for religious studies, and we crashed into the city like a tidal wave. And? We pillaged and burned. They thought we were demons. The details of the memory were so vivid. I lost myself in the bloodlust. I defeated a Saxon, a great warrior, but did not want to kill him. I invited him to join our clan. Ah, Norse adoption rituals. The chance to sail the world with the Vikings. Yes. A chance to see the world as it really is. What happened then? He wept. Then he cried out that God had abandoned his people and that nothing remained but chaos.
felt such pity for him. I killed him without a second thought. After we're done here, are we gonna have to kill the numbskull? We will see. Zabít náš subjekt. To nezní moc pozitivně, pracovat takhle pro Abstergo. Jakmile jsi užitečný, tě odkrágulujou. Takže jo. To je vypnutý. Aha. A jo, tady vezmeme samozřejmě ten recepční. OK, prosvítač. To je taky mízy. Vidíš, že na tohle se člověk má učit. Že to neberu podle toho, jak tomu člověk má nacházet. Haytham Kenway remains a controversial figure for me. I have great respect for him. After all, he was the Grand Master of the Colonial Rite, charged with finding a precursor site. Haytham was cunning and ruthless, but he had a streak of emotional weakness that ultimately triggered his downfall. He lost his father when he was a child, and the British Grand Master Reginald Birch raised him to become a Templar Knight. Haytham eventually learned that his father, Edward, had been an assassin. That he chose to stay a Templar, rather than follow in his father's footsteps, indicates to me that he believed he was already on the right path. When Haytham discovered that Birch was the one who murdered his father, he and his sister killed him in revenge. I believe this was the beginning of his downfall. Templars kill for efficiency, not petty emotions. When he discovered that his son Connor was an assassin working against him in the colonies, the same emotional weakness stayed his blade. A pity Connor did not show him the same mercy. Protože tam bylo jasný, že už to dopadne tak nebo tak. Co máme tady? Dokument, Rob. Arno Dorian. Jo, protože tahle ta hra vyšla krátce po Assassin's Creed Unity, tuším. Nebo tak nějak prostě ve stejnou dobu. A tahle ta hra byla vedlejší, proto nemá oficiální češtinu. Na rozdíl od Unity. A jo, Arno Dorian je hlavní postava Unity. Čau, Robe. Arno Dorian, takže... Sklámě, OK. Nice find. If it was me, I'd... Sorry. Chceme jít teďko semka. See if there's any juicy stuff on it, but I might be a terrible person. Já nemám ani level 1, jo? Shit, no tak, to jste mi mohli dát aspoň trošku tu prověrku, abych mohl pro vás něco dělat víc. Jezus Kristus, co je tohleto? Far Cry, Abstergo, jasně, Trojka a Evelyn. Už je tady černá vlajka. Puštěný, tak jdeme dál. Aha, směřovač. Hey boss, calling from Germany? Yes, I am in Essen, searching for an artifact called the Ankh of Isis. Can you tell me anything about it? Give me a minute to fire up my machines here. Okay. Not much. There's an obscure file from the data dump scanner that mentions it. It was allegedly 14th century Germany, where an assassin named Lucas Zergberg fought to shoot
called the Brothers of the Cross. How original. Zurburg. Jezus Kristus. Tahle ta výslovnost, to je asi jako... Ale chápu, že ani já nemám dobrou německou výslovnost. Ale vím, že v němčině z je c. To je prostě jak ty amíci, prostě ignorujou tu původní výslovnost a dělají si svoji vlastní. Dejme tomu vezmu hokej, máme tam útočníka New York Rangers, kterým fandím mimochodem Filip Chytil, který je Filip Hýdl. Chápu, že Ch je takový zvláštní, ale... Ne, prostě ta neschopnost vyslovat tam má správně a jo. Tak pojďme ještě jednou. Calling from Germany? Yes, I am in Essen. Co tady je Searching for přestát? an artifact called the Ankh of Isis. Can you tell me anything about it? Give me a minute to fire up my machines here. Okay. Not much. There's an obscure file from the data dump scanner that mentions it. It was allegedly 14th century Germany, where an assassin named Lucas Zurgberg. Takže Lukas ze Zurburg. Hey boss, calling from Germany? Aha. Yes. Hey boss, calling from Germany? Aha, to, Yes. tak to už I slyším am mám in to ještě Essen. jednou. Searching for an artifact called Essen, the Ankh jawohl, of Isis. Serkut. Can you tell me anything about it? Give me a minute to fire up my machines here. Okay. Not much. There's an obscure file from the data dump scanner that mentions it. It was allegedly 14th century Germany, where an assassin named Lucas Zurgberg fought a Templar offshoot Zurburg. called the Brothers of the Cross. How original. That's the file that led me to this bland shit pile. Is there anything else? Anything outside of Abstergo official records? Nobody's ever seen the thing. There's all kinds of stories about its history. From Roman Gallia, Egypt during the Middle Ages, and even a cell of modern-day assassins. Oh, and it apparently raises the dead. Is there any evidence to support this? None at all. You know what I think? I think this is bullshit the assassins are spreading around so that people like us waste our valuable time sniffing after it. Smells like a trap. Agreed. Keep an eye out for new information about the Ankh. While it may not lead to an artifact, we may be able to follow the data back to some assassins. You got it, boss. Where are you off to next? Cuba. I'm going to excavate the observatory. OK. Projekt Phoenix. A obávám se, že díky tomuhle už můžu zkusit maximálně bezpečnostní. This is a restricted area. Takže tam už tuple nemůžu. OK. Tak jdeme na hlavní misi. Oh, hello. Melanie Ezio Auditore da Firenze. Čau, Mel. Virtuální turistický program. Okay. Slavné série Vrahy historie, tam se Ezio hodil. Jo, prostě jednou seš u templářů, tak musíš kopat do templáře. Já to tady chci ještě okouknout, jestli tady někdo nechal někde tabletoč. No, tady máme zavřenou už. Okidoki, tak vypadá... Oh, hello. Kristýna Ulrich. Aveline de Grandpé.
Aha. Takže tady Melanie se snažila trošku dostat body pro feministky a teda Jezus Kristus, když se nám prostě to vynášeli. Pizza time! No nepovídej. Ceny Absterga. Kmel do kanclu nemůžeme. Řekl bych, že to asi bude tak nějak všechno. Tohle není naše koje. Tohle je naše koje, tak se vrátíme zpátky do minulosti a ještě koukneme na něco. Vím, že máme 56 minut natočených. Tak se dáme trošku Davenportův statek. Březen 1752. A tam přijel 1754. It has been a long time. Ade! Achilles. Adewale. How go things in the West Indies? Very poorly, I'm afraid. Oh no. Your countenance tells me we should discuss this. Come. To je Achilles Davenport, co vytrénoval Conora. Who's our visitor? That's Adewale, who's a slave who freed himself, and hundreds of his brothers in the West Indies. That man's a living incarnation of the Creed. See? You join me for some practice? Soon. I've got other business first. Tell me what happened, friend. It was terrible, Achilles. The ground shook, and the ocean waves crashed over Port-au-Prince. How many were lost? Thousands. No family was left untouched. I hate to bring up practical matters at a time like this. But did Macandal's man complete his task before the earthquake hit? I cannot know. Vonredi has not been found. He was a strong Maroon, one of Macandal's best students. Such a shame. So we cannot know if he found the site. Indeed. But if there was a temple under the waves, I doubt it is still standing. And the artifacts that showed the way? Stolen. The Templars broke in during the chaos. They seized the manuscript and precursor box. I gave chase on the sea but lost their trail when they reached New York. We must consider what to do next. Takže jsme zpátky na Davenportově statku, který je tou dobou hlavní asasínskou základnou tady na severu. Tamhle máme si pustit do výcviku, ale já... I heard that Liam's waiting for you. Seen him yet? Ty pistole. Dáme si ještě výcvik a uvidíme. I hear Mistress Hope was looking for you. Paní Hope, jo? Dancing in a posh cafe in Paris. It's magical. Rumor has it that Lawrence Washington has tuberculosis. These bylaws are a mite dubious. Tady vypadá už trošku starší. Takže jako máme zkusit trošku výcviku, jo? Tak to si dáme na závěr. Takže nějaký chrám předchůdců, co zničilo Port-au-Prince. To nezní pozitivně. You are late. Oh, what did I miss? Only the first hour of training. We're always training, Kisagawase. And will continue to do so. Do not waste your words. Shay abhors improvement as much as cats abhor leashes. Hey. A pity. The boy has so much potential. But so little discipline. All right. All right. What would you have me do? Well played. Dostala tě. OK, takže máme udělat 3 lekce u Liama, u Hope a Casseho. So, what's the challenge today? Shooting straight and true. Here, you can use these. These are yours. Well, I want you to have half a chance of succeeding. Go on. OK. Takže pokud to bude jako v černý lejce, tak je to easy peasy. Shoot these targets. You can take your time. Not too much more work after this.
Vlastně jak jsem minul tu první střelu. Anyone can hit targets standing still. Let's see how you do on the run. Come on, hurry up. Tak, potřebuju na zem. Aha. Ty vole, kam až to mám běžet? Jo, stihl jsem to. Nice, jen tak. Well done, Shay. Keep it up. Okay. Doing all right, Shay. But don't let the others vex you. They mean well, though they'll never show it. OK, takže koho máme? Tady se slečnou budeme trénovat šerm. No, spíš s těmahle dvěma. Far be it from me to keep a lady waiting. I'm no lady here. Don't you forget it. I'm your teacher, and you're better. Well, some of that is true at least. What would we be doing? Exploring a myriad ways to end a life. You two! Make yourselves useful and watch Shay. Nabící skysena. Can you kill without being noticed? Move on. Nicely done. Oh. I see him I am there. surprised. Oh. Oh shit. Top form, Shay. Take the high ground, Shay. Dispatching from the air is most effective. Nevím, jaká byla plná synchronizace. No, tak to asi resetnem. Poslední uložený bod, tak. To bude asi, že mě nemají odhalit. Jo, hope. It's about time you showed up. Far be it from me to keep a lady waiting. I'm no lady here. Don't you forget it. I'm your teacher, and you're better. Well, some of that is true at least. What would we be doing? Exploring a myriad ways to end a life. You two! Make yourselves useful and watch Shay. Mě nesmí cíl zpozorovat. Can you kill without being noticed? You certainly know how to handle yourself. Já to budeš mít takový sváděcí keci. I am surprised. No, koukej semka. Ty vole, jak čumí furt mým směrem, ne hajtl. Top form, Shay. Tak, kluci, jste pryč. You certainly know how to handle yourself. You did better than I expected. Have your skills actually grown, Shay? Do not get a swelled head over it. Dobře, tak tady se nám to povedlo. A co Kese? Co pás? Shay, follow me. It's time you learn to survive in the frontier. I think I've been managing well enough so far. Perhaps. But there is more I can teach you. Tak, co pak máš pro mě, Kese? Budeme lovit? To mi líbí, jak jsou prostě tady ty stromy rostlí tak, že člověk tady může parkourovat z jednoho na druhej. Počkej. Kese mě úplně nezajímá. Aha.
Takže tady máme jenom Oliamovi a tady již rytíři, ale... No počkej, lodě. Aha. Tak nic na lokace, dejme tu. Dobré. Myslel jsem, že tam bude něco o Shayovi i Hope. Abych viděl, jaký je mezi nimi věkový rozdíl, jestli ho jenom popichuje, nebo jestli by to mohlo být něco zajímavějšího pro něj. To pak budeme lovit nějaký vajíčka. Orlí. It is time for the hunt. Vypátrejte zvíře. Use all your senses together to find prey. Zabij losa, hádám, že to bude... Killing should not be meaningless. We must use what nature gives us. Good. Now to use what you have taken from nature. Pouzdrná pistole, OK. Takže pistole, kožená vesta, silnější asasínská, vesta s nárameníky, provazují hroty, dýmovnice, pistoly, vzduchovky, jo, tady máte jak normální pistole, tak vzduchovky. Polární zajistí, jo, uspávací šipky. Berserčí, jasně, účinnost. Šrapnelové bomby, berserčí bomby, lovecké kožené šaty, berlibářské, antarktický objevitel. Nedá se koupit pouze uší. Má nějaký perky? Ne. Hraničář. Provazový hrob, už spávat, jo. OK. These, you can keep your pistols close. Achilles has one more thing to show you. OK. Kde je Uchilles? Jo, tamhle. No dobrá tedy. No, ani nemůžeme zkoušet tady to testovací killy. Tak co pro nás má mentor? Tím dokončíme tuhle misi, snad. A dnešní video. Dáme si ho prostě nějakou hoďku 10 to by mělo být. Možná se pokecáme s mistrem Adevalem. Tak už je tady. Jo. To píče, nemůžu opustit místo výcviku. Ale nedělil bych se, kdyby to bylo expecto crede. Shay, I hear you've become quite the marksman. Generous gift. Thank you, mentor. My ship awaits, Achilles. The people of Haiti will make good use of your supplies. I trust you will retrieve what has been lost. Lost? The Templars stole 2 precious artifacts. A manuscript of ancient wisdom and a box that allows one to understand its language. I have tracked the Templar as far as this coast, but I fear the rest is up to you, my friend. Farewell, Adewale. Whoever controls the artifacts can access precursor sites of power. We must recover them, or none are safe. Mise splněna. Jo, takže jasně. Klasický 2 věci, a ne to. A ne 3 věci na synchronizaci, na pomoci. Takže jo. Bohužel nám Adetej se svojí lidí expecto crede. Očekávám, že to je expecto crede. Odplouvá Adevalle. Už tady máme pár dalších věcí. Ade. Zemřel a kolik mu bylo? 66 let mu bylo.
Jasně, Bla, když hurikán slápl. Jo, Edward Kenway. Bla, že se od toho odešel, Tulu. Jasně, Port-au-Prince to je samozřejmě ten Freedom Cry. Takže Hope narozena 1732. OK. Teď než se rozloučíme, tak zjistíme Shay Patrick Cormac. 1731. Čili dokonce je tady Shay. Mladší o rok než tady Hope, která houčí, no. Asi jako je lepší, no. No dobře, takže jako ona je o rok mladší, takže mezi nimi by možná pak něco mohlo dojít, no. Každopádně, tohle je konec dnešní epizody, děkuji vám za sledování, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na palec nahoru, komentář, odběr, ať mě podporíte v mé tvorbě, po Facebook, Discord, Twitch a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, ať už to bude zvodka, Assassina, Horizon Zero Dawn, rozšíření Frozen Wilds, a nebo nějaké jiné hry. A do té doby zase někdy. Aloha.